Láďo, gratuluju k vítězství 3-0 nad Bohemkou. Vypadalo to z tribuny poměrně pohodlně, protože po tom vyloučení Barteka už bylo prakticky jasné, jak to bude vypadat. Tak nevím, jestli to vypadalo úplně pohodlně, ale myslím si, že Bohemka zdorovala do té první branky, kdy výborně bránila, ale myslím si, jak jsme dali ten první gól, tak jsme se trošku uklidnili, bylo to do poločasu a po poločasu přišel druhý, třetí gól a pak už jsme si myslím hráli v klidu. Ty jsi začal trošku netypicky na střídačce, z jakého je to důvodu a jsi konec konců rád, že jsi i malinko odpočinul při tom nabitém programu? Tak rozhodnutí to bylo trenéra, takže tak a samozřejmě já bych chtěl hrát každý zápasy, ale absolutně jsem to respektoval a jsem rád, že jsem tam pak mohl naskočit. Ty jsi naskočil místo Hybšáka do obrany. Já se přiznám, že za tu dobu, co tady jsem, tak jsem tě asi v obraně ještě nikdy neviděl. Jaký je to pocit si tam zahrát? Tak samozřejmě bylo to poprvé, co jsem tam nastoupil, si myslím. A v tomhle zápase to bylo, si myslím, dobrý kvůli tomu, že jsem tam měl hodně prostoru, mohl jsem tam hodně nabíhat a oni jak byli v deseti, takže si myslím, že tolik dozadu, teda tolik dopředu oni nebyli nebezpeční a já jsem se mohl věnovat hodně ofenzivě. Do Plzně teďka pojedeme s náskokem 3 bodů, protože Viktorka zaváhala v Brně a podlehla 1-0. Je to nějaká psychická výhoda pro nás, nebo to nebude hrát roli? Tak já myslím, že pro nás je hlavně super, že jsme zvládli ten dnešní zápas, že jsme zvítězili a ohledně Viktorky bych se nějak nevyjadřoval, to je jejich problém, ale myslím si, že to bude rozhodně zápas úplně jiný, přijde hodně lidí a myslím si, že oba týmy se na to hodně budou připravovat, takže si myslím, že to bude jiný zápas.